Vážení moji přátelé, chtěl bych vás tady všechny moc přivítat v našem kostele svatého Jakuba. A jsem moc rád, že se podařilo domluvit na ten koncert, že můžeme tady právě o Vánocích společně zpívat koledy.
Děťátko se narodilo, ale aleluja. Je všechen svět potěšilo, ale, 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 aleluja. Ale leží na zemi, Jesus.